Takže ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude video tady s mojí kamarádkou a pokusíme se jí získat z tohohle Camon sandwiche Legendary Peta a nebo Ride Peta. Takže si užijte video a my jdeme na to. Jenom kdo by nevěděl, tak jsem na komunitu dával, že jsem získala jednoho z mých Dream Petů a tohle Frost Furio jsem získala, protože jsem tradila na mým out účtě. Je teda Fly Ride a já jsem z něj úplně nadšená a takže tak, ale my teď jdeme teda tradit. A tohle je vlastně i příklad pro vás, že se dá to fakticky jako získat prostě z tohohle sandwiche anebo Camonu Peta. Takže my jdeme na to, jdeme tady tradenout nějaký typce a uvidíme, jestli nám něco dá. Uvidíme, jestli nám něco dá. Snad jo. Přidává něco. Tak co? Jo, tak to je mega dobrý. Jo, vám nám to dává fakticky. Uvidíme, jestli nám to dá teda. Jo, děkuji moc. Tak a my teďko jdeme tradit tohohle Garden Snakea. Jo. Takže tak. Tak jo, zkusíme tradenout tady tomuhle týpkovi, který má turtle. Aha, on mi deklinul ten trade request. Zkusíme tradenout tady tyhle týpce s tím unicornem. No tak zkusíme, jestli tady ta týpka nám dá něco. A možná, že nám něco dá, nějakýho Uncommon Peta. Uvidíme. Doufám, že jo. Pojď. Jo. Jo, týpka nám dá možná toho Velblouda. Jo, možná, že nám ho fakticky dá, to by bylo úplně mega super. Jo. Tak jo, tak zkusíme tady tradenout nějaký typce, která zrovna netradí. Tak všichni traděj. Teda mě to ale začíná pěkně. Tady ta typka. Jo. Tak jdem na to a napíšeme jí zase tohle. Jo. Zkusíme a možná, že nám typka dává nám Snowcat. A tady tu novou opičku nám dává, tak to 100% vezmeme. Akorát, že ta týpka to... Jo, ta týpka to bere. Uvidíme, jestli to vezme. Možná. Prosím, vezmi to, týpko. Proč? Prostě to ta týpka myslí, že to je scam. Není. Tam týpko. Napíšeme, že jako není otazník. Jako co si ta týpka o sobě myslí? Že skemujeme nebo jako... Tak si to myslí, no. Zkusíme tradenout jinému týpkovi, třeba tady tomuhle. Tak ten tradí zase, že jo. Nemůžeme nikomu tradit. Tak zkusíme tady tyhle týpce. Tak uvidíme, jestli nám týpka něco givne. Snad jo. OK. Ty týpci jsou nějaký hrozně divný. Tady ten týpek. Uvidíme.
A týpek mi tady givuje oxe. Tak mi to nedává, no. Tak já ji tradenu. Tak zapíšeme zase tohle. A možná, že by Beaver. Neboli, no, dobrý. Teďko, nevím, jak se to teďko jmenuje v češtině, mě to vypadlo. No máme bobra. Máme bobra teďko, no. Tak jo. Tak zkusíme někomu, tady typka. Tady je rage. Tam mi něco dá. Jo. Ach jo, má trade jenom s friendama. Ach jo, to nejde. Tak uvidíme. Zkusíme tradenout tady tyhle typce. Se zeptá teďko tady tyhle typky, jestli mi nemůže gibnout nějakýho ultra. Dala red pandu, tak uvidíme, jestli to vezme. Možná, že to vezme, tak to kdyby to vzala. Jo, ona to fakticky vzala, no tak to je neuvěřitelný úplně. Wow. OK. Zkusíme tradenout tomuhle typkovi. Uvidíme. Jo. Tady tenhle ten týpek přidává tohle. A já mu řeknu, že to můžu vzít za toho Shiver Wolfa. Nebo, jako já nevím, no. Zeptám se ho, jestli to nemůže vzít za toho vlka jenom. Kvůli tomu, že to by byl docela dost dobrý upgrade. Chce moje ultra rare, ale oni všichni chtějí tohohle vlka. A já nevím, kvůli čemu to je. Nevím, proč to declinul, ani mi nic nenapsal. No zkusíme tady tyhle týpce tradenout. Tohle to je třeba, že mega loose pro tu týpku tohle, jako. Koukněte se na to. Jako. No zatím budeme koukat tady, co tady týpka vytradila. Já mega trady třeba. Hej, zkusíme tady tyhle ty. Přijde trade, mě už toho přestala pěkně bavit. Tak uvidíme, jestli tady ta týpka nám něco dá. Protože já bych se hrozně moc něco chtěla. No a declinela to, jo. Tohle je vlastně věta, co tady bude pořád psát. No, sorry. Nejsem. Zkusíme tradenout tady tyhle ty týpce. Teďkon. A nebo zkusíme nějakého neonu peta získat. Kvůli tomu, že za to bychom potom mohli vytradit nějakou legendárku. Zkusíme tradenout tady tyhle týpce. To že vznikne. Jo. Dobrý. Tak uvidíme, jestli nám týpka něco dá. Doufám, že jo. Ach jo, ta týpka.
Ach jo. Tady dala ta typka to zase deklinela. Co tady dala ta typka? Tady dala ta typka to pořád deklinuje, mě už to nebaví, fakt. Tady dala ta typka prostě já nevím, co mám dělat. Prostě napíšu toto. Prostě já nevím, jestli ta týpka prostě může něco gibnout. Uvidíme, tady ta týpka nám... Tady tam mi givuje ta piraňu, kterou možná už dáme mý kamarádce, kvůli tomu, že proč ne. Takže nevím, kde je teď moje kamarádka. A každopádně jí můžu dát piraňu, jo. Tak jo, konečně jsem našla moji kamarádku. A jdeme jí tady dát piraňu, jo. Hej, reálně nemusíme... Aha, takže děkuju za watermelon a jo, dík. Tak jo, tak jdeme mý kamarádce tady dát neon peta. Sice jsem měla v plánu získat jako legendary peta pro ní, ale tak nevadí, no. Prostě sakra... Jo, dobrý. Takže moje kamarádka má teď tady neon peta a s tím se tady loučíme, takže se mějte krásně a ahoj.